Ahojky, tady Pandasix a vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Už je to třetí díl a chtěl bych vás pozvat na další sérii. Tato série se bude týkat The Sims 3 a teď někdy v tomto týdnu jako vyjde toto video, tak v tomto týdnu a je noc, takže si počkáme, až bude den. Počkám takto. Mezitím bychom mohli zdlouhavě kopat stone. Vím, že to zrovna není ideální, ale jestli jste viděli minulé video, tak jsem byl mrtvý a skončil jsem tím, že jak byla noc, jsem se dostal do mého příbytku a vykopal jsem strop, jsem ho zvýšil o 1, ať se to pořád nebouchám, hlavou o ten strop. A jste viděli, že jsem umřel tam, a jestli jste to neviděli, tak se podívejte. Doufám, že mě je dobře slyšet, protože já mám tentokrát ty mikrofon mám daný zase jinde, takže vyladil jsem aspoň trochu zvuky, jsem se snažil. A toto video by mělo mít kolem 30 minut. Jestli bude méně, tak se omlouvám. Ale doufám, že stihneme toho hodně. Byl bych docela rád, kdyby konečně byl den. Se podíváme. A vychází sluníčko. Dobře. Cobblestone. Má víc šanci. Zombík. Nikde v blízkosti nic podezřelého, nic nebezpečného. Tamhle zombík. Tady jenom stromy. A tady už konečně hoří zombík. Jsme si dali skill. Já myslím, že raději ne. Jak to dopadlo minule, tak bude lepší, když si první, co udělám, že vykopu dřevo. A tento díl by měl být o základních surovinách, jako byl ten první. Budu se snažit vytěžit co nejvíce stromů. Bych měl co nejvíce dřeva. A některé dřevo si nechám v čestce. Budu rád, když se budete koukat i na můj další kanál z Filip Janda. Ten je určený na vlogy a co bych dále řekl, tak tím budeme kopat a byl bych rád, kdyby jsme to stihli co nejvíc. Vytěžit to dřevo. Se to jde pomalu, ale jistota je jistota. Takže se docela bojím, abych nezabloudil. Zabloudím i na takovou krátkou vzdálenost, jak jste viděli v mém prvním a pokračování druhého dílu. Jsme radši blíž. A těží se docela hodně pomalu.
to dřevo. Mě to začíná štvát. Ale kvůli tomu, že to potřebujeme, tak to musím vydržet. Tak s tím, co budu dřevo, tak doufám, že se vám to série bude líbit. Udělám 10 dílů, podle ohlasů, jestli se vám to bude líbit nebo ne, budu pokračovat. A jablíčko, super. Jako v prvním díle. Tomu jablíčko, ale jako se zatím natěžím co nejvíce, se budu snažit. Budu rád, jestli se vám nová série z The Sims 3 bude líbit. A už rovnou prozradím, že v tom díle bude... Kde máme? Nevidím sluníčko, dneska je zataženo. To se mi nelíbí. Hop. Skočil ani do díry. Tak nic. Pokračujeme v těžení. A vytvoříme si tam postavu. A chvíli se i zahrajeme ve hře. Mělo by mít to kolem 34 minut. Doufám, že se vám bude líbit. A další jablíčko, super. Se v Minecraftu už hodně dlouho nestalo, že bych měl z tolika stromů 2 jablíčka. To je hodně velké štěstí. Takže vidím, že se stmívá. A dokopeme tento strom, tuto břízu. Se šel už schovat. Díky. A tady je jasno, aha, takže to byla spíš náhoda, že tady se setkalo. To je jedno, ale pro jistotu kopeme tento strom. A po tomto stromě uvidíme, jak jsme daleko s tím dnem. Jsme docela hodně dobře. Já bych si šel zabít pár prasátek. Tak pojď. Aby umřelo, konečně. Pojď sem. Pojď sem. A konečně. Co by člověk neudělal pro jídlo. Třeba se jí ztratil, což se mi stalo. To jsem nepochopil, ale ne, nestalo se mi to. Jsem se lek. Vy jste viděli králíčka. A vysází nějaké stromy. Různě. Nebudu sbírat všechny. Saplingy, co vypadnou? Jo. A tak třeba sem. Jako břízu, tak třeba. Sem. Pojď třeba sem. A došlo mi. Takže další jablíčko. Ty kráso. Dneska je to velmi úspěšný den. Máme 1 steak, 3 jablíčka. A to se v Minecraftu hodně dlouho nestalo. Aspoň mě. Jím jak vám, ale mně se tohle každý den nestává. Pro jistotu s mým skillem, jak jste viděli minule, tak raději sem dám všechno jídlo. Taky stavím bloky, ale co nejvíc dřeva sem dám. 16.
15. Jsme na tom. Hlídnu zase zahradím, ať se nikdo nemůže vlízt. Zavřu dveře a promiňte, jestli se mi to seká. Tím si to vykraftíme pár věcí. Tak základní věc jako krumpáč. Radši 2. Máme 2 krumpáče. Jeden si rovnou uložím do česky. Dalším si uděláme meč. Taky 2 meče. Posledním si uděláme sekyrku. Tak. Bylo asi sekyrku bych radši. Uložil jsem meč. Meč bych dal do první. Jsem tohle. Stavební bloky, mám tu bordel docela. Všechno dřevo dám sem. A zatím doufám, že to bude líp. Ano, už to je konečně líp. Se zakopeme. Mezi tím, co budu kopat, tak doufám, že vám to rychle uteče. V dalších dílech bychom měli průzkum, ale ne s takovými problémy, jako jsem měl minule. Aspoň doufám. Jsme mohli těžit ve skulince, šít trhlině a tady železo jedno. Samozřejmě, že jedno. Já bych větší štěstí neměl a že raději se ho hned uložíme u čestky. Doufám, že mě bude slyšet. Už tak si to dejte víc nahlas a omluvte mě, prosím. Takže já to dále tady budu rozšiřovat. Takže to rozšíříme. Díme torč, kde byla. A pokračujeme v kopání. Ty kráso. Ještě, že upravujeme. Bych neopravoval, tak se mi tohle nestane. Se mi stalo. Se většinou stává po každé. Prvním pravidlo Minecraftu, které většinou nedodržuji, je nikdy nekopej nad sebe. Nikdy nevíš, co tam je. Krát nevím, proč jsem to udělal. Jo. Kračujeme dále v kopání. Jo. Mám torč a dal bych jí zhruba sem. Kopal bych truhlu. Krát bych to posunul. Kopeme další. Sakra. Takže truhlu a do ní naházíme všechen bordel. Skoro bordel. Takže hlínu.
cobblestony, všechno dřevo. Jablíčka si nechám, steak si raději uklidím, kolik s vodou. Kytku můžu ztratit. A důležité nástroje. Pokračujeme. Krásně jsme si to rozšířili. A zkusíme něco. Bo já bych se šel podívat. Ano, je noc, to mě nesklamali. Minecraft mě nikdy nesklame s nocí. Aha. Dobře. Stejně jiné problémy to nemám, takže... Skočíme nahoru. A vezmeme krumpáč. Dívám se za zvuky, ale musím taky něco slyšet, kdyby se mnou byl třeba creeper. Jak také slyšel. Halínu, cobblestone, uhlí využijeme. Půjčíme si dvoje. Děláme tyčky. Uhlí, torčky. Rovnou uklidíme raději. To i torče. Tu kytku bychom mohli ztratit. Ale najíme se. Že bych snědla i to poslední jablíčko. Ne, to ne. A použijeme jedno toto na opečení stejku. Nebo ještě dva, aby jsme mohli vypéct si železo. Takže já bych nejdříve vypékl steak a poté pokračoval železem. Nebo podle mě bude stačit ty dva. Co nejrychleji železo. Steak uklidíme na své místo. A vezmeme si nějaké to dřevo. Kdyby náhodou nám došlo palivo. Jako třeba teď. Dobře. A další dvě. To je pro jistotu jenom. Takže 3 železa zatím uklidíme zpět. Budeme si šetřit. Tak uděláme poslední železo. Samozřejmě, že to nestihneme. Takže chybí klasicky jedna ošklivá. Akorát nám to vyšlo, což se divím. Poprvé, co mi něco vyšlo. A vrátíme na své místo. Tak, když se podíval, skle venku pořád tma.
ano, Minecraft mě nesklamal, jako vždy. Je tam tma. A sakra. To nesnáším. Budu po každé nenávidět. Ale nenávidím to už teď. Takže což se divím, že mi to ještě nejde pořád. Fuj, to je hnusný. Fuj. To upravit. Pokračujeme. Tohle mi už nevadí. Takže jdeme. Takže jdeme zpět. Ano, je tma. A tamhle je ještě větší tma. To se bojím. Divím se, že se to ještě nic neobjevilo ještě zatím. Já bych pro klid duše to zahradil. Jestli někdy zapomínám mluvit, tak se vám omlouvám. Ale přece jenom člověk, když je v začátku, tak ani skoro neví, co říká. Takže spočítám si lehké počty a zjistím, že jsou pro mě těžké. Takže bych to ještě rozšířil dále. Ale jo. Šíříme si tady obzory. Dále ještě. Uděláme dále pokoj. Ale další nebo možná, jestli to stihneme v tomto díle, tak bychom mohli dokonce hledat ovce, aby jsme měli postel. Připomíná, že ty noci mě štvou a jsou zdlouhavé a by mohli upgradeu vylepšit, že člověk nemusel spát, ale teda, že by mohl spát i bez postele, jako že by se lehnul na zem. A to už by nebylo ono. Tady bych to ukončil a začal dělat místnost. Dobře, daleko jsme se nedostali. Sakra, sakra. Krci písek. Moc se nevíde. Tady. Jemene. Kolik máme? Dobře, takže jdeme vykraftit další krompáč. Pokračujeme v mé slavné výstavbě. Přidáme torči. Se nám tu dělají věci, které nechceme. Příklad příšery, které
svého celého srdce nenávidím. To moc dobře vědí, si vždycky na mě počkají a zabijí mě. Že mě z toho takhle se občas štveme navzájem. A díváme se, ano, jeden už. Vždycky vylítnu. Naštěstí nic. A zapomněl jsem si sekyrku. Jdeme tím, co jeden. To je velmi citlivou myš a jdeme sekat. Sekáme si tu nějaké dříví. Tak zase těžení stromů. Nejzákladnější a pro někoho zábavná, pro někoho ne. Součást Minecraftu. Přímě patří mezi ty, kteří to nemají rádi, protože je to zdlouhavé a zdržuje to od práce. Ale momentálně nic nemám za práci, takže mi to usnadňuje. Pomalu a jistě mi dochází jídlo, takže dneska nejspíš tento díl pojmenuji základní potřeby Minecraftu. Pokud se nestane něco. Nenávidím prasata. Hezky. 2 rány. A pokračujeme. Už mám 2 stejky, super. Jestli si dobře pamatuji, tak doma, jestli se tomu dá říkat, u naší dělovrce máme 1 opečený a 2 syrové, což je docela dobrý pokrok a krok dobrému. Dnes, kdy natáčím, je 26.10. 8 hodin a to video by mělo vyjít zítra 27. A doufám, že si počkám na zajíčka, nebo co to je, že tak mě opravte, co to víte, kdo to je. Co z něj vypadlo? Nic? Cože? To vzal tudy. Pomalu zpět. Za chvíli nejspíš toto video ukončím. To bude mít kolem 30 minut. A jo, jak jsem říkal, tak toto si nikdy nedělejte před domem. Za prvé to zdržuje, když utíkáte před příšerami. Za druhé vás to může díky tomu i stát život. Tady máme krásné dřevo. Ale to neudělám, protože tady maják sice, ale s mým skillem kážu to přehlédnout. Fuj, tentokrát jsem měl štěstí. A jsem nad domem. Akorát to tentokrát
Ne jako díl předtím. Jsem stál to samé. Ale skočil jsem, taky jsem se skoro zabil. A už vím, co zbytek dílu můžeme dělat. Jdeme zahradit tu ošklivou díru, která mě akorát drásá nervy. Vidíte, jak to důmyslně, aby zabíjela mě. Krásně. Děláme to podle krásného svahu. Glesky. Fuj. Jsem se přímě. Takže upadnu. Když nad tím přemýšlím, tak když to takhle zahradím, sice si usnadní práci, ale také může příšerám, aby se mohli kde zpamatovat. Takže zavřu. Vrátíme hlínu. Začali jsme se stakem a něco a vrátili jsme hodně málo. Syrové. Zatím torč jednu a tak. Já bych toto video ukončil. Jestli bylo krátké, než jste zvyklí ode mě, tak, no, ne zvyklí, podle mých 2 videí. Jestli bylo na vás krátké pod 30 minut, se omlouvám, ale déle to nešlo. Nevím, co bych tady ještě dělal. A v příštím díle bychom se mohli vrhnout na další těžení. A nebo dejte mi do komentářů, co byste chtěli když tak dělat. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, když se vám toto video bude hodně líbit a budete dílet toto video kamarádům, posílat přes sdílení, tak budu jedině rád a už se s vámi loučím a ahojky!